Tenhle projekt mě napadl proto, že kolem tohoto plotu jsem chodil pěknou řádku let. Po celé studium v posledních pár letech hrozilo už jeho zřícením a každou zimu měl horší a horší stav. Tak jsme se rozhodli, nejenom já, ale skupinka spolupčanů tady od Masarykovy čtvrti, že by stálo za to tenhle plot spravit, vyměnit, aby ostatní spolupčané viděli, že je tady krásný areál, který plynule navazuje na Kraví horu a určitě se dá pěkně využít. Já vidím krásný areál se skvělým pocitem a myslím, že jenom já, ale i ostatní, co jdou kolem a uvědomí si, že tohle místo stojí za to zachovat a vhodně využít, takže pocity mám velmi příjemné. Těžce a dlouho. Dlouho jsme sbírali hlasy, ukazovali jsme spoluobčanům, co tady vlastně je, co chceme, čeho chceme dosáhnout a přesvědčovali jsme je. V té chvíli ti spoluobčané nám ten hlas dali. Nepolevovat, pořád a pořád hlasy sbírat, pořád a pořád ukazovat lidem, po čem vlastně jdete, že je to prospěšné ne pro navrhovatele, ale pro okolí. Nikdy nepolevovat a pořád hlasy zhánět.